minulý týden nejvyšší státní zástupce Igor Stříž v tiskové zprávě uvedl, že schvalování ruské agrese může být trestný čin. Od té doby nahlásili lidé policistům přes 100 takových případů. A já jdu s nimi a jsem dojatej. A samou radostí bych juchal, ač zcela lisí, přece chlupatej, ač bez čichu jsem přece čmuchal. A já jdu s nimi v masce mazáka, a já jdu s nimi jako hajnej. Mne v knastu znají jako bomzáka, a v civilu jsem prostě tajnej. Po barcích slídím, hraju hlídače, nechtěje, abych nějakou slízl. Já nosím hrdé jméno Práskače a moje příjmení je Fízl. V čekárně tiše mrčí vysavač, to čistí uklízečka běhl. Někdo mne zná pod jménem Udavač a jiný pod přezdívkou Špehoun. A já jdu s nimi, nejsem outsider, ač sedím v baru, piju tramín. Já získal profil jako Brett Schneider a dneska říkají mi kamín. Kdo nejde s námi, ten je rozvraceč. Kdo proti nám je lup a přídil. Jsme s vámi Špicl, Špech a Donašeč. Konfident, informant a slídil.